Já vás zdravím u dnešního videjka a dnešní videjko je speciální v tom, že natáčím dneska na zapůjčeném přístroji, je to Sony A7II, nebo nevím, jak to přesně, jestli to přesně má číst, jestli to II nebo LL, nebo nevím, nebo dvě. Mám zapůjčený tenhle stroj od Bergio, tím tomu děkuju. Vyzkouším si aspoň, jaké to je točit na digitální fotoaparát, který nestojí pár korun a který určitě bude mít stokrát lepší obraz, než má teda ten můj telefon anebo ta moje zrcadlovka. Takže doufám, že změna nepozná, akorát jediné, co mě štve, že nemám displej, že ten displej nejde přetočit, otočit, takže nevidím, co zabírám a nevidím, jestli vůbec jsem zaostřený. I když tenhle foťák umí docela dost dobře ostřit manuálně a soustředí se na ten můj škaredý obličej, takže by mělo být zaostřeno. Jestli nebude, tak to vracím a už to nechci. Tak, co vám řeknu v dnešním videjku. Minule jste mohli vidět, kde jsem vám ukazoval mojeho toura, co všechno se s ním dělo. A v tomhle videjku si něco ukážeme na mojí dejlině, protože jsem začal i na ní makat a teď si ukážeme, jak jsem pokročil, co všechno se bude dít, jak dlouho to vůbec bude trvat. To je to tak samo nekonečný projekt, jak ten drifťák. I když chtěl bych s dejlinou vyjet o hodně dřív, jakože už příští léto, ale uvidíme, no. Uvidíme, jak se bude dařit. Jdeme prostě na to. Otáčím kameru a jdu vám ukázat, popsat. Tak. Jak můžete vidět, jak jste mohli vidět na mojí stories, tak motor jsem vytahoval ven. Tady je ta jeblina. Ta, co mě vytáčí. Když jsme tady, tak začneme hnedka u motoru. Motor mi zrovna napadly nějaké muchy. Ty, co to je? Normálně nějaká apokalypsa je. Jděte do hajzlu. Takhle teda ne. Žádný blbý muchy nebudou požírat můj motor. Vyřešeno jednou provždy. Dost hraní s muškama a začneme teda u toho motoru uzdraveného, vylečeného od much. Ty vole, ty tady teď se mi spál, zas tu jsou? Já tomu nerozumím. Když však tam nemám žádný free days, jako na co letí, to jsou ty odstomilky. A co je tak laká jako na to? Ten motor je buď sladký, anebo, jak řekla Verča, lítaj na mrtvoli, to znamená, že můj motor je mrtvý. Řeknu vám, co se bude dít. Motor přijde kompletně rozložit. Do šroubku, prostě hlava dolů, všecko dolů, všechno odstroj, všechno přijde pryč. Podíváme se potom v jednom díle, na to se podíváme, jak to budu rozkládat. Podíváme se, jak na tom ojnice, jak jsou na tom šály, protože ty určitě nebudou v topu. Protože při posledním startování, kdy jsem auto dával dovnitř, tak to zaklepalo takovým způsobem, že... Fuj, to byl hnusný zvuk. Hlava půjde dolů, musí se měnit gufera, protože přesto chčije olej a diesel by se mohl stydět, jaký já vyrábím dým. A nebo můžu vzít hlavu, kterou mám tam schovanou v regále a prostě vyměnit. Ale musím prostě udělat to, co mi řekl Tomáš Mochan. Tímto tě zdravím, Tome. Prostě řekl, že skládat motor z několika druhů motorů je prostě blbost, protože tam ty části jsou prý tak vyvážené na setiny milimetru, že ono to pak bude klepat vždycky. I když jakože po 100, dneska jsem se s ním bavil, po 100 to má taky skládané z několika motorů a prostě mu to jede, že? Nevím, co tam mám špatně, já možná i klikat mírně ohnutá a prostě likviduje ty ojnice, anebo ne. Takže musím vzít svoji starou kliku, kterou jsem měl předtím, musím nechat dát narovnání a zkontrolovat, jestli fakt je rovná, než tam budu skládat a tam svoje ojnice, svůj kliku, to, co tam bylo, akorát blok nechávám prostě litinový. A jestli tady potom to bude dát problém, tak už potom nevím a jebu na to a prostě koupím jiný motor, někdy za 10 let. Snad to pomůže, prostě uvidíme. Takže to je to, co se týče motoru. A jdeme na to auto. Nárazník, celý předek jsem oholil. Nárazník přijde asi na drifťáka, bo to je obyčejný nárazník, abych to zpátky M-kovi.
Když takový obyčejný nikdo neměl, že jo, ale prostě nechci. Maska, ta se bude muset přebrousit, zhnilá není, takže ta bude chtít jen trošku polečit, jakože přebrousit. To samé maska, teda brýle. Brýle ty budou chtít trošku porovnat, protože tohle je ještě pozůstatek z prvního crashe, kdy jsem v karabině ťukl dodávku a od té doby se vlastně celé to s tím autem vezlo. Takže to bude potřeba opravit. Tak, půjdeme trochu nahoru. Jinak dneska jsem totálně kompletně oholil, tam to vidět nepůjde. Nechce se mi to sundalo to kolo, ani svítí tam. Všechny ty drátky, brzdové trubky, všechno jsem prostě vytáhl, je tady prostě fakt jenom kolo a tlumič. A prostě všechno jsem vytáhl, protože chci prostě očistit a ošetřit i ten motorový prostor, jo. Tady prostě kdysi byla originál, tady patří nádobka na ostřikovače, ale jelikož to auto bylo z Itálie a bylo to na plyn, tak tahle nádobka se Italama předala sem a tady byla nějaká věc na plyn, která se stejně potom vyndala pryč a to prázdné místo zaujal tady tohle vlastně. Byl tady vyrobený centrál, alarm, takže tady tahle houkačka, nebo co to bylo, tady má namontovaná, ale jelikož už alarm nemám, tak to půjde pryč. No a tím se chtěl zeptat. Mám namontovaný v autě Magic Car. To je vlastně pozůstatek z Magic Caru. Já mám vlastně všechno v tom autě z Magic Caru. Ale jediné, co nemám, ovladač. A vím, že hodně lidí se toho Magic Caru zbavuje, ale pokud někomu zbyl ovladač z Magic Caru, vypadá si takhle, tak kdybyste ho nechtěli, můžete mi ho poslat. Já si to zase zpátky zaktivuju, protože ten Magic Car, ať se to nezdá, prostě zachránil mi už asi dvakrát auto a ty funkce, co to má, mně se to prostě líbí. Takže tolik Magic Caru, jdeme dál. Jo, takže tohle to celé, ten motorový prostor poločí jako za tu dobu. Vidíte, jak to vypadá. Jako na to, že to bylo, když jsem to kupoval, tak to auto vypadá z fabriky, tak teď to tak rozhodně nevypadá. Tu už jsem strhal takové to, nevím, jak se mám nazvat, proti tepelná štít, stěna, nevím. Prostě taková divná látka, která se prostě rozpadla, už totálně strouchnívěla, se prostě rozpadla, zbyly to takové piliny. A navíc, jo, tady toto, tu jsou ještě zbytky, ale to sundáme, až se zbavíme posilovače. Takže to bude chtít nové, jenže to asi se mi nepodaří nikde sehnat, protože ve všech 30 Českách to totálně zhnilo a nové to bez tak bude stát balík. Tak použiju takovou tu folii, tu stříbrnou, taková ta protižárová, takže nevím, jak se to přesně nazývá, to si nespomenu. Takže to bude asi jednodušší to tam nalepit. Co dál? A akorát s čím boju, a co nevím, boju s tím v hlavě, ne že bych s tím nějak bojoval, ale boju v hlavě s tím, když na ten motorový prostor, tak určitě jakože fakt sundat všechno a to znamená i sundat pojistkovku. Ale když chcete vytáhnout pojistkovku, musíte vytáhnout kompletně celou elektřinu z auta. A prostě vytáhnout, jakože ne, že bych to neuměl, jako tolik aut, co jsme tu rozebrali, tak jsem si to už jakože nacvičil. Ne vždy se mi podařilo tu elektriku vytáhnout bez jediné chybičky. Ne vždy. Jo. Prostě vždycky jsem nějaký kabel se mi náhodou přestřihl, nebo se mi prostě cvaknul, nebo jsem ho musel cvaknout. Ale jako, když člověk chce jedna se o jeho auto, tak prostě to jde. Jo, tady předek jsem krásně sundal, krásně ty hadice, všechno jsem provlíkl z karoserii, takže všechno jakože jde a myslím si, že zvládnu i tohle. Takže co se týče interiéru, určitě teda půjde ven asi. Jo, akorát si celý ten interiér odvezu do Karviné, kde mám garáž svůj. Tam si odvezu všechny ty sedačky, bo tady to asi nechal nebudu, tady prostě na to není nikde místo. A tady, když to někde hodím, tak už to v životě nenajdu. Nebo si to někdo někam zebere. Jo, takže interiér, hlavně tapce schovat, protože Ečko má na ně zálusk, takže aby mi náhodou nezmizeli. Jo, palubku, koberec, podívat se pod kobercem, jak to vypadá ty plechy. Jestli náhodou za tu dobu, co tu mám, ta voda, když máte špinavé boty, jakože mokré ze zimy, tak ta voda slaná, všechno prosakuje skrz ten koberec dolů.
takže mám jako obavu, že tam něco najdu, jako doufám, že ne, ale je to spíš vyzrál, než jo. Chci sundat i nádrž ze spodu, takže se to neobešlo bez sundání veškerých těch hadic, odpojení od nádrže. No, tady už to má tež takovou lehkou korozi. Takže všechno se fakt musí ošetřit a to fakt vypadá v topu. Protože jestli z toho chci mít někdy jakože fakt jenom víkendovku a fakt jezdit jenom s ním o víkendu nebo na nějaké srazy, tak prostě musí se to dělat komplet, když už teda tady tohle dělám. Musím si trochu srazit kapotu, jinak mi nabourá do stropu. Jinak máme v plánu dneska ještě s Dankem Matějným udělat na Instagramu live stream společný. Tak uvidíme, jestli se to povede. A o čem kecat, budeme prostě, bude to takový freestyle, jo? Nebude to nic plánovaného, že bychom dělali nějakou show. Zkusíme? Nebo teď to zkusíme na 15 minut? Nebo tak 20? Nebo my tu asi o půl přijedou nějaké kamoši? Kámo, jelikož nevím, kdy jsi to poslal, tak jako klidně to můžeme zahájit teď. Já se nevím, kdy jsi to poslal. Takže asi buď teď, anebo potom, no uvidíš. Jdeme dále. Tu bych si vám měl posvítit trošku, i když akorát ta sonka umí vidět docela v tomhle šeru. Asi potřebuju takovýhle nástroj. No, tady jsem to už asi ukazoval, ty nosníky, tady už jsme byli. Ukazoval jsem to v nějakém videu, neukazoval? Ukazoval. No, tenhle blatník dostal trošku bídu, takže tenhle blatník, o tom jsem mluvil, že tyhle prostě půjdou pryč. Tyhle skončí na drifťáku, drifťák nemusí být pěkné plechy. Takže tady tyhle blatníky skončí pro drifťáka, oba dva ty přední. A přijdu tady nové. No, tam trošku už jsem do toho dlubal, schválně šroubovakem, jestli se probodnu až skrz. Je ten plech pevný, takže je to taková v uvozovkách povrchovka. Bodal jsem do toho fest a nic se nestalo. No, sundal jsem si pěkně kardan, sundal jsem si všechno, to nepřekáží. Tady už mám povislou nádrž. Ale akorát, no, tam ještě odpojovat tyhle dvě hadičky. Nebo tři. A tam ty tři na boku, no. Tyhle musím podpojovat. Nevím, jak se to dělá, jsem tam nějaké divné sponky. Takže buď to budu muset nějakým způsobem odháčit. A nebo nevím. No, takže podívat se pod tu nádrž tady, vidíš. Jo, tady jsou takové různé kapky povrchové. Takže to třeba tež ošetřit, jo, až si to dál nerozlízat, když už teda tohle fakt dělám, tak chce to pěkně udělat. Jo, a časem potom se udělá i napravnice do komaxitu, ale to až potom, hlavně je pro mě ten zevnějšek. No, jdeme dolů. Akorát nevím, co jsem vám všechno říkal v minulém videu o tomhle autě, ale myslím, že jsem vám tam říkal úplně všechno, ale ještě jen to zopakuju pro ty, co to neviděli. Tady hlavně je třeba dodělat tenhle bok, jo, teď jde krásně vidět, jak jsem to, než je ošulil, ale prostě, co si budem nalhávat, ošulil jsem to. Takže tady potřebujeme dostat zpátky ten tvar toho lemu, tady, takže to budeme muset přebrousit, překytovat, ať to vypadá pěkně. No, tady si myslím, že ten zadek je v pohodě, možná to trošku, potom budu potřebovat sehnat nějakého svařeče na plasty. Jo, protože M-kový narazník Origo, ten se mi fakt jakože vyhazovat nechce kvůli téhle prasklince, co je tady, to určitě bude spravit a zavařit. Takže to k tomu a určitě budu chtít vyměnit výstuhu. Protože po tom nárazu mám pocit, že se to nějak pokroutilo a tady to nějak divně popraskalo. A nesedí mi tady krytka na tažné oko. Jo, takže mám pocit, že se i ta výstuha nějak pokroutila po tom nárazu. Tolko k tomu, rezervu jsem vám ukazoval, ten bordel vidět nemusíte. No nic, no, to je tak asi celé. Nevím, jestli ještě do tohle videjka zandám to, jak začnu něco ještě rozebírat. Chtěl jsem vám ukázat hlavně tady ten stroj. No, počkáme teď už jenom na Danka. Tyho, tam jsou zase ty muchy a fest. Já mám fakt mrtvý motor. Já mám fakt mrtvý motor. No nic, dostanete druhou dávku, že? A vy čupky.
Tak co, jak vám chutná, co? Dáme si smaženici. Mrtky. A pojďte znova. To už je jináčí dělo, to už vypadá trošku jinak. No jako, něco to umí. Jako Berči, jestli se díváš, děkuju ti. Už jsem to i praskl na stativ. To je dobré. Jinak zrovna jste live, jo, kdybyste nevěděli. Tady to na ksicht. Počkej, já se podívám. Jestli tam jde vidět. Ano, jste přímo live. Jsi tu lopatu? Však už jedna lopata drží lopatu. Ne, to není lopata, aha. Tady se už teďka všichni musí být, jak pěkně uklízíš. Konečně. Tvar se trochu veselej. Abych tě vyhleda vysvětlil, co má Honzík rád. Víš co? Mám tu hrbíčko. Krásky, proč si opíráš když jsme tak omojí kurvený kufr? No, to se tomu úplně ublíží. Ano, fest tomu ublíží. Na. Nahrává. Tady z boku se to vypíná. Aby teď viděli všichni, jak já uklízím. No málo kdy hlavně. Výjimečně. Proto to nikde není zaznamenané na žádném videu. Ale je už zaznamenané na videu to, jak jsem to tady vybarvil. Kundalina. Jak to tady vypadá teď. Kundalina. Proč nadáváš? Dej jsem ten zvedák. No, ty jsi lopata. Ty jsi lopata, vole. Co se to počíš, jak to zvíčí? Můžeš budit prostě furt? A na chvíli řekl buzík první. Buzík není zprosté. Nebo já bych mohl se vklávě. Sorry, že jsem ti něco řekl, divný nějakou. Divný, nemluvíš se ho ty debile. Komu jsi říkal, že jsi mu byl? Rakovi? Aha, dobře. Omlouval se. Píč, vás asi jim jeho mluvit, ty píče se, to jsem nečekal. Co? To jsem vás asi jim mluvit. To jsem teď trochu v šoku, jako. Jsem pěkný? No, ty vždycky. Tak jsem pěkný, nebo ne? Říkám, ty vždycky. To já vím. No, máme tady druhý den. Já jsem se natáčel už tady, takže testoval jsem už tady tu věc. Máme tady druhý den a já začínám rozebírat tu moji střelu samozřejmě, že jo. Mám tady s sebou kameramana. Kopačku dostaneš. Ne, omlouvám se, mám tady kameramanku, která mi bude teďka asistovat. Těžce jsem ji zneužil, teda využil. Takže bude mi mít kdo stát za zády. Jdeme. Na ten bordel se tady podívejte. Pod krokem. Jí potřeba mi do okna. Energie musí být. VIP na kopr. Prostě samý bordel. Nic, jdu se zbavit dneska kam to tam míříš dolů? Nevěřím dolů. Jdu se zbavit dneska interiéru, jenom části, dneska jsem tam sedačky, vymontuju tapce. Tapce musím schovat, protože ty jsou na tom autě nejvzácnější. Proč jsou nejvzácnější? Protože. Protože jsou kožené. Pojď na detail. Protože jsou kožené a tyhle kožené tapce nemá vůbec nikdo, jako možná je někdo má, ale jsem vím, že tady v široko daleko já mám jenom já a že je o ně velký zájem. A už tady z pár lidí si na ně budou si zobit, takže musím dělat co nejrychleji sundat a schovat si je ke mně do karbíne, do garaže, protože tady by určitě nepřežili. A takových věcí, co si musím schovat, bude víc na autě. Celé auto. Moje fezladné ponožky. Ještě víc. Musíš nad kolena. Teď jsem si všiml, že je v modě, no ty ponožky mi chce nevzít, takže vytáhne. Jo, ale musíš mít aspoň nějaké značkové. A ne nějaké pobobičce. To nebyl značky, to bylo jenom jak chlapa měl nějaké komiksy tady, ty on to vytažený až tady někde.
Jasné, ale nějaké hezké a ne to, co máš na noha. Takže motorek na ostříkovat, že by si spřál, jo? A tebe naostříkuje auta jako, nebo co ti? A však ty nepotřebuješ si radši, máš kabrio, ne? Ty bys chtěl, aby to fungovalo, dobře. Šelní sklad na kupečku, tak to si připrav kasu, vole. Tohle nemáme skladem. Kamo, to nemáme skladem, to prostě musíš koupit nové. Kurva okna na kopečka, na kupečka jsou drahé. Prostě nejsou. Jsou! Cokolik! Já nevím, kámo, kolik stojí nové. Ale prej nestojí moc. 15 možná dvojku. Zajdu si pro důležitý nástroj, takové vidličky. Protože s těma vidličkama se rozebírají nejlepé tapce, protože každý škube rve a potom vyláme ty debilní plastiky, které ty tapce drží. Takže vteřinku, zaběhnu si pro svoje oblíbené nářadí, pro rozebírací. Tak, ale ještě demontujem kryt na s citem. S citem jsem to rozpojil. Tak, tohle vidličko to půjde prej ze spodu, jo. Vidíš to? Mhm. Tady zrovna to nejde. Píče se někdo spadlo? Trochu. Ono totiž, ty tapce jsem dostal, ale tyhle jsou moje původní, ale tenhle střed jsem si musel nalepit a ono už asi to lepidlo je unavené. Takže to budeme muset trošku upravit. Tak, takhle to pěkně loupne. Obho. Obho. Tak. A teď nemyslím tu nasazovací verzi nebo vycvakávací verzi. Vycvakávací. Vypadly mi šroubky. Tak. A jak vidíš, vymontoval jsem ty tapce bez toho, aniž by ty čupliky popraskaly. Fest šikovný jsem. Fest šikovný. Ale ten tupec musím nalopit znovu. Kam mi spadl šroubek? Tu. Zpravíme si ten molitánis, který tam je fest přilepený. To už asi fest není. Tam možná bylo fest od výroby. Hej, myslíš si vůbec někdo, že to tam fajně dokupí, to auto? Má takový problém menší, potřebuji stáhnout okno, aby ho mohl vyndat. Takže myslím, že dneska se to vyprdnu, dneska jenom povolím to, co půjde. Pak si budu muset vyrobit nějaký konektor a na baterku zvlášť to budu stahovat, protože takhle to okno asi nevytáhnu. Tady budou někde schované nějaké konektory, ale já nevím, kde jsou. Tak to nebude takový konektor, já si můžu se posvítit. Ty, jak to mám strčit hlavu asi? No, tady tuhle operaci budu muset přerušit. Protože dokud asi nevyndám stahovačku, tak prostě tam na ty kable neuvidím a nevím, jaký tam je konektor, aby ho mohl odpojit. Takže tohle nechám tak, jak to ještě je. Takhle samo demontuju i přední dveře, zadní dveře a pak si ukážeme, jak budeme sundávat sedačky, když na tom nic zajímavého není, ale vy to chcete vidět. Navštívil mě tady Ečko a oblíží mi mou káru a trošku mě znervoznil, že nevím, na co se těším, když to dopadne špatně a budu si tak urvaný. A už mi hledá vady na mojí karoserii. Vzal si na to fix a začal značkovat. To bude hlupá sranda. To dopadne jak moje černa. Jak jako dopadne? Že to bude křivé jak. Nebude, bude to v topu. Ty. Oni jsou právě tři, oni jsou jak souhvězdí. Oni jsou jak souhvězdí Orionu, ty. Oni jsou tak tři vedle sebe. To si myslí, že jsou tři vedle sebe. Co? To si myslí, že jsou tři vedle sebe. No, tak uvidíš. Je tam trošku víc. Že co? O tom tvojím výtvoru se nebudu vůbec bavit. Jakým můj výtvoru? To, co jsi ty napakal. Kámo, bylo to moje první kitování a si myslím, že to dopadlo úplně skvěle. No, nic, dveře máme rozebraný, auto pomalovaný a jdeme se vrhnout na vyndávání interiéru. Tahle taška je plná vnitřnosti mého auta. To si potom musím rozjet, bo tam je smíchané s bordelem.
ale to si všechno vytřídím na garaži v Karvině. Jestli někdo víte, jak vypadá moje garáž v Karvině, tak ti, co jsme tady od začátku, tak tam začínaly první tvorby moje. Tam zrodilo se Drift Police. No to se možná zrodilo v Ostravě, ale parkovalo na začátku tam. Furt brokem. To je prostě zkrátka furt, co jsem řekl, brokem? Brokem. Furt brokem. Jsem nervózní z toho Ečka, hej. Jsem nervózní. Zatím nevidím, že by šel. On si totiž šel pro takovou tajnou zbraň. Těch. To nevíš. Jak se jim říká. No šel pro to, kam jinam šel. A tím, jak tady začal značkovat a malovat, tak tím hublíkem velkým prostě dělá velkou plochu. A když jim přejde po střeše, tak prostě tam jde vidět, kde to vynechá, tak tam je, tam bude vidět důlek. Ale správný karosář a lakírník by tenhle důlek viděl i bez toho. Už jde. Ne, nemá to, co jsem si myslel, že má. Jo, má. Ale má k tomu nějaký kýbl. Jo, má ten houblík. Přímo tak, jak jsem říkal. Ne, já jsem si to rozmyslel, já to nechci lakovat. No vidíš, že rovná, nenechala to žádný ten. Jako na to mám čekat, tam se něco ukáže až na chvilku? Já vím, ty to potom namočíš, to výlez zmizne a zůstane... Ne, výlez zůstane, jako by to šedivé. A to, já vím, že jsem tady to. No, musím rukama půjče zmrdit. Však to stejně budeš se brousit, ne? Tak to nevadí tak nějak moc. Už je to tady. Smívá se nám poprašek. A teď uvidíme ty místa, které jsou v hajzlu. Což jich moc nebude, já v to věřím. To je vepředu? Tu? Je to můžeš už vidět. No a ne, třeba to před suchým hadrem, až to uschne, ne? To bude vidět, ne? Ne, jak co? To bude vidět, až když to bude suché, ne? Nemokré, ne? No. To vidíš teďka, ne? Aha, aha. Tak počkej, počkáme. Vezmu nějaký suchý ten. Tři důlky? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. Já jsem si to asi rozmyslel. Můžu mi to prostě tě rozleštit? Já už to asi nechci vydělat. Já řekl tam, že padl kytu. Gram, dva. Tam jako padne málo. Ale... Vezmu jenom stěrko, jo. Hotové, vyřízené. A myslíš, že nakytuješ na jedenkrát, jo? No a ne. Nebo ne? Jo, jo. Proto mám cicu už po třetích plní čipí, že to není dobré, že? Protože ty si až moc detailní stát, prostě si nesmíš jebat, musíš dát cik-cak, cik-cak. A tady tyhle důlky, však to zakryje lák, nebo ne? Jo. Dopadá. Hej, dnes neměj peči. Pojď si, jak vyprajou. Pojď si, jak vyprajou auto, jo? Tam. Dejlina. Hoď tam zoomovačku. Jo? Prosím vás pěkně, tohle už dělá... Rok a půl? V únoru to rozebral. V únoru to rozebral. No počkej. A říkal jsem, že to bude do... Ale to nebyl tenhle únor, to už je minulý únor. Co je teďka? No to už je rozhodně minulý únor, mi říkají, že tenhle rok. Září. Tenhle rok, co to budu... Já jsem to v prosinci rozebral a řekl jsem, že do února to bude jezdit. No a... Tak to bylo. Nestalo se tak. No, ani nestalo, že prostě další příroky. Bo on prostě si na to nedokáže udělat já čas. Já někomu dám, mi to udělá. Prvé udělám radši 30 vlaky někomu, seberu 30 tisíc a někomu to dám, mi to udělá. Takže místo toho, aby si svoje vlastní auto si udělal sám, tak se na to vyjebeš až někomu jinému? Jo, bo já tam nikdy dokučuji. Vidíš to? A to je ta chyba. Mě třeba, i když je to moje, mě to tady trapit nebude, prostě já to budu dokonale. Už takhle to samo sobě dokonale. No ne? On to tak nevidí. No, pojď už se podívat, pojď s tím. A teď pojď sem zve a přejít no. Tady přes tohle. Jestli nemáš cít v rukách jak krava v rohách, tak to už... Tady tohle, tak si přejď. Cítíš to, jak je mi lavor? Kde se to tam vzalo? Tak mám vědět, že to moje auto. No, malá. Jako jde tu vidět, že tu je taková světlejší část, kde se nedostal ten šmír.
Ten Lavor jak čure. No dobře, Lavor, ale nejde to vidět, ani to nešlo vidět předtím. Že tady padne milion kitu, než to srovnám. Co? Tu padne milion kitu, než to srovnám. No jako, to je to, co se mi směje pod to, že to celé moje bude z kitu, ale jenom to kitu tam úplně fest, pak to stejně zbrousím, že to dostane úplně píču, až to podbrousím a dám to znovu. Poté, co jsme si dali foťák na nabíječku a dostali jsme do něj trošku energie. Ečko, nepřestal brousit. Chtěl mi jenom něco ukázat a pokračuje furt. Já mezi tím stihl rozebrat dveře. Jedny. Já jsem jenom chtěl načít. Jinak se nám stala větší nehoda. To tam nepatří tomu. Tohle, vole. Při demontáži M-kové lišty trošku selhal materiál. Ne, že bych selhal materiál jako takový, ale ono se zase ukázalo, jak moc pevné je kadečko. Fest pevné. Nikdy, ale nikdy si nelepte lišty kadečko. Ale ty jsi fest silný. Já se vám můžu! Dopřímo jak to děcko. Nic, vytáhneme ještě sedačky, tady jsme si pěkně zabalili tapečky do folie, jo, rozumíš? Ať potom narazou pavouci, když ty se dostanou všude. Já jdu skvěle. Do kabiny. To je přímo to, co jsem říkal. Už jsem na ně chtěli vrhnout. To jsem říkal, tapce, elektriku vnitřní a koberec. Nic jim přestane chtěli. Čiže jsi jenom jak mě chtěli jmé, jak supy. No jmé jak uáááá, hlodavci, jmé odbrat. Ale jste dělali elektriku a nebudu vlázat, takže elektriku mi nechá. Koberec se chtěla, co by jsem mu říkal, co jdeme on. Ano, tapce, bych si to asi jenom. Co teď plánujete, hej? Musí rychle zbýt, to musíme, no to tak bude být. Nic, dovytáhneme o sedačky, zapalíme je, nahážeme do tapky a mažeme domů. No jak tu je tma, tak jo. Tu totiž peníze! korun! Ty vole. Ty musí napracovat, že? Jasno. Pět týkačka, hej. Koruna! Ale víš co, ty tam máš i zapalovač. Já ho vidím, no. Ale je tam, říkat nahlas. Je tam dobře seklý. A to nekouříš, že? Tak to ještě možná z doby jsem kouřil. Uh-huh. A to jsem měl to auto, já jsem nějak přestal, když jsem si to auto koupil. Tak nějak, no. To bylo nějak přesně v těchhle těch. Ano, musel jsem prostě přijít na to, kde ušetřit. Ale důležité odpovědět konektory. Ale nezapomenout, vymontovat pásy. Protože ten pás je zašilovaný v sedačce. Peníze! Spad, dvacka. Ne! Ty píčo, tak to jsem fez ve vatě, že? Torx. Nenavidím Torx. Torxové šrubky. Taky velký, že? Akorát nevím, neznám budoucnost téhle ručky. Já bych si totiž strašně chtěl nechat, ale strašně mě rozčiluje tady tohle, to provizorní schování toho. Jako když jsem uvažoval nad to, že si tady dám tu, jak se tomu říká té ručce. Jak se jmenovala ta ručka Incognito, si říkalo? Jo. Takže to vlastně ten váleček se tady. Tak ten je schovaný někde tu pod tím, takže vlastně rukav nemáte tu, ale používáte to jako rukav. Uvidíme. A mi se strašně líbí tahle palka jako. Jako když jsem si měl jako dailinu, kterou už prostě pak budu fitovat jednou za víkend. Možná za dva víkendy. Nebo možná obden jako jo. Tak prostě ten rukav mi tady bude chybět. Jako nějak to musím vymyslet.
tak aby to... Jo, to tady budeme chtít na cilakovat, píče, to je rovné, ty tam dáš ruka, píče, a první kruh, ať je to zase mrtvé to auto. Něco na tom píče, bude, no. Šikovný, píče. Dobře, přemluvil jsi mě. Ne, já prostě budeme hlasovat, jako. I když to je moje auto, já bych si měl rozhodnout, tak nechám to na vás, abyste rozhodli, jestli mám nechat rukav nebo ne. Už sice zbídím ty odpovědi, co tam budete psát, ale já se nad tím rád pobavím, takže... Ne, oni řeknou, vole, na co to tam budeš mít, stejně jezdíš. Ale vajca. Dál to znáte. Tak napíše mi, jestli tam ještě vťaka, nech toho bude pěkně. No jako jo, ale víš, jak prostě v Delině prostě jedeš, zapomeneš třeba odbočit někde, tak co uděláš? Přišlapneš plyn, zatáhneš rukav, šup si otočíš na druhé straně, úplně si mír Gerkan Vajca. Nebo se otočíš na prvním kruhači nebo křižovatce. Já si nebudu točit na žádném kruhači, ani co jsi to řekla. Jo, nebo křižovatka. Pro mě vzimně ke mně, jak jsi se otočil na té cestě. No, tam už jenom. Bylo ruka, otočka, a kde jsi byl? Narazník trošku se rozpadl na prach, no. Protože tam byla taková kupa sněhu, zmrzlého sněhu. A... Jaká tam byla mezera, tam by se smart neotočil. Co mluvíš, kdyby tam nebyl ten zmrzlý sníh, tam úplně na pána jsem se tam otočil. A to jsem si ještě dovolil, že to prostě bylo do kopce. A taky proč jsem to udělal, bo jsem měl nervy. Protože to jsem tehdy, jako já mám, nemám problém s tím si zaplantovat místa, kam jedu. Aha. Ale když jsem začal jezdit k Ečkovi pro něho domů, já jsem si myslel, že on bydlí v jiné dimenzi, on prostě ho nešlo nikdy najít. Já jsem tam jel čtyřikrát, jsem nikdy nevěděl, kam on je, kde on bydlí. Takže jsem měl takové nervy, že jsem ho zase nemohl najít, že jak jsem ho potom viděl, tak jsem zatáhl rukáv z nervu a praštil jsem. Myslel jsem si, že budu drsný, že Ečko říkám, ty piču, tak s tebe mám respekt, kamo. Ale nic takového se nestalo a akorát jsem si rozmrdal narazník a bylo to minus M-ko, no prostě. No a proto se si tohle vyvarovat a už tím fakt nechci jízdit v zimě. Nechci. A bych potom zase nemusel tady řešit takové věci jako korose a různé kraviny. Vlastně pro dnešek bych to ukončil už. Dneska myslím, že se to udělal dost. A v tom videu už to je taky dost. Já jsme byli kecali. Jsi to měl zároveň stroje necela, ty pičo. Co? Jsi to měl zároveň stroje necela. Ale že ty jsi to měl, my jsme to blbě kecali a ty jsou všude kam sebe házel, to postupně pěkně to balím a pěkně si to dávám do kupy. Ty ženou, házíš kam sebe a pak se divíš, že ti chybí věci. Já to tady nepotřeboval. No, vidíš to, nic nepotřeboval, ale já to všechno potřebuju. Interiér je skoro oholený, sedačky mám tamhle bokem, ty se schovaj, ty dneska hodím do strečky. To je fest bordel, že? Je. No ale jebat, na to se vrhnu potom. Jo, prostě ostrojím to celé a motor, na ten se podíváme až v dalším videjku, a to bude tak druhé, třetí možná. Protože jsem fest zvědavý, kolik těch šal je off. Nic. Jestli chcete dál vidět to, co se bude dít s tím autem, jestli vůbec ještě něco, tak sleduj, dávej odběr, jestli jsi novej a uvidíme se u dalšího videa. Nový, ne novej. Já jsem Pražák skoro. Takže, čau.